Smutý z pekla a Aneta Kratochvílová. Začíná další díl Smutý z pekla a dnes je mým dalším hostem Vítězslav Zach. Chtěla jsem ještě říct, ty vždycky na začátku podcastu děláš AKA, jak to tam je, říkáš? Vítek AKA Vítězslav. Jo, víš, tak jsem říkala. Vítězlové, no, krásný dobrý den. Takže, Vítku, mám pro tebe přichystaných několik otázek. No, otázky. A když neodpovíš, tak si dáš nějakou přísadu do svého smutí. Jo, na úvod řeknu jednu věc, jo. Nevypadá to, ale držím radikální dietu teďka na sledující 3 měsíce. Aha. A z toho důvodu nemůžu žádný cukry a žádný tuky. To znamená, budu asi na všechno radši odpovídat. Takže počkej, tak můžeme dát jako kopr, to vlastně jde. Kopr můžu, ten je zdravý, kopr můžu. Ryby teoreticky. Ryby určitě taky, ale tady to piko v žádném případě, to by mě vůbec neprošlo. Není to taková ta nějaký ten amazing něco, nebo takový jak ten amazing 12? Vím, že se jako 3 měsíce jedeš úplně šíleně. No to je ono. To je ono? Železní kouly, no to je ono. A to děláš? No, to je, a ty jsi úplně na dně, jako to je psychicky i fyzicky nejnáročnější období mýho života. Já se toho bojím, já to vždycky vidím a říkám si, já to zkusím a pak asi na to nemám. Hmm. Takže no dobře, jak budem držet teda. To je teda strašně drahý, jako k tomu všemu. No právě. No, to je úplně bizár. No tak jo, tak jdeme na to, jsi ready? Jo, jsem ready. Tak super. Tak jdeme na první otázku. Nebo spíš úkol to bude. Úkol. Seřaď podle moderátorského talentu. Jan Bican, Anna Koucká. Ty vole, to ne. A Kateř. Ty vole, to ne. Jakože mám začít kým? No, tak dej nejlepší od až nejhorší. Asi jo. 1 až 3. Jaký formát? Nebo jako všeobecně? Tvůj pocit. Všeobecně, můj pocit. Tak Anna Koucká, Jan Bican a Kateřina. Dobře. Jdeme dál, nevím, že budeš ti držet amazing. Ne, to já fakt nemůžu nic jít. Jdeme na další otázku. Měl jsi někdy něco s přítelkyní nebo ex přítelkyní tvýho kamaráda? Nějakého dobrýho? Měl jsem, no. Jára Salaba, to byl můj nejlepší kamarád. A vlastně asi hodinu potom, co se rozešli, tak jsem se s ním vyspal. A ví to Jára? Neví to, do dneška to neví, opravdu to neví, ale paradoxně můj druhý nejlepší kamarád se s ní vyspal hnedka po mně a o tom se to dozvědělo, ale o mě ne. A nebude koukat třeba? Asi bude, ale my už se moc nebavíme, my jsme se jako nepohli kvůli jiným věcem, ale, no, ale bylo to, dokonce to bylo pár metrů od něj. Uh-huh. Ježišmarja, to je hrozný. Ale byl jsem mladý, to dneska bych to neudělal, to byla fakt největší chyba, no. Ok, no dobře. Ale byla hezká, byla to moje první zrzka. Kdyby se někoho zajímalo, asi nezajímá. A někoho určitě ne moji současnou holku. No, tak jdeme dál. To je pravda. No je, to je super, to je hezký. Je zrzavá. Hmm. Tak, takže jdeme na další, to se týká peněz. Co máme, květen. Kolik jsi viděl peněz za měsíc duben? Za duben? Jako se vším všudy dohromady. Se vším všudy, no. Takový to, když se to nastrádá všechno. 68. OK, pardon, mám něco ve voku. Já si tady jenom hrábnu. Tady furt mrkám, jak to vypadá, mrkám takhle. Já myslím, že to je na mě. To bylo podle mě přátelí. Zatím to ne ty otázky, to je dobrý zatím. A ty peníze, ty no to se moc nechce, tak v pohodě, no, tak to už mi to řekla. Tak, už je to venku, takže. Pokračujeme veselé dál. Řekni jednu věc, kterou podle tebe Nikita, což je tvůj šéf, a šéfka Refreshu nedělá dobře. Ty vole, to ne. Nemůže to být furt jako jednoduchý. Ty vole, se snad kousnu do toho piká, ty vole. Tak počkej, Nikita jako šéfka, co nedělá dobře. Tak jako podle mě není moc empatická. Uh-huh. To je dobrý. No. To je dobrý. Jako je taková prostě taková brutální Nikita. Je taková tvrdá. Já jsem nedávno, a to jsem podle mě říkala tobě, jsem vyprávila, jak jsem dělala nějaký kamerovky do Refreshera a ty si tam jako proti mě seděla, říkala mi, je prostě všechno pohoda a přišla Nikita a sedla se a takhle jako dala ty ruce a koukala se, pak jenom dávala otázky, ale úplně bez emocí a já jsem tam zašla jako, já ani jsem nevěděla, jak se jmenuju pomalu, takže vlastně, takže chápu. Ona takhle působí, no. Ona má, počkej, jak se to jmenuje, momentík, já vám řeknu, co ona má, čím ona trpí. Teda trpí ne, jako co má prostě, tím netrpí, to prostě má, každý má něco, takhle. Alexitmy má. Co to je? No, to je prosím tě člověk, který je bezcitnej. Jakože nemá, teda bezcitnej je silný slovo, ale jakože nemá emoce, že špatně projevuje a že nezná svoje emoce. Aha. Že třeba když je nervózní, tak cítí, jakože se mu chvěje žaludek, ale necítí tu nervozitu. OK, no. To je zajímavý. Tím trpí 2% žen a 8% mužů.
v české populaci. Hustý. Takže když jako někdo na někoho třeba řveš, nebo ne, ty, no, když na někoho řveš a on na tebe kouká a říká si, tak jako uklidně se ne, tak on pravděpodobně není jako bezcitný prostě kokot, ale je to člověk, který trpí tady tou, to není nemoc, ale je to takový prostě syndrom. Mm-hmm. No a Nikita to má. Nikita, nebo to už já jsem moc Nikita. Ne, Nikita totiž s tímhle byla i u terapeuta a normálně ten terapeut jí musel jakoby říkat, jaký existují emoce. A ona jakoby hledala ke svému chování jako emoce. Fakt? No. Hustý, tak to je zajímavý. A existuje k tomu i dobrá česká aplikace mimochodem, která ti pomůže najít a pojmenovat emoce. To teď jenom je pojmenovat. Mm-hmm. No tak to tak jako. Ale je to zajímavý, to jsem vůbec nevěděla. Minimálně jako, že znám pár lidí, u kterých se tam, jestli náhodou to nechtějí zjistit. Jestli se jí to netýká třeba. No. Tak, kdo je podle tebe, neboj, bude hůř, kdo je podle tebe chytřejší? Ty a nebo tvoje přítelkyně? Jako chytřejší, no jako, řeknu, co mě první napadlo, jako já určitě. Ale jako, jestli to mám nějak důvodně, tak nemám úplně velký důvod. Jako podle mě jsem chytřejší, tak já jsem byl kojený asi do 4 let. A mý mamce, když jsem se narodil, tak bylo 45. A vlastně je dokázaný, že děti, kteří jsou dlouho kojený, jak tomu všemu ještě se narodí v tom pozdějším věku té ženy, uh-huh, tak jsou vlastně chytrý, takže mám k tomu dobrý jako základ. Se nečeká tohle odhodní. No, tak. Jako tady jsou zajímavý fakty zatím, ty prostě k každé otázce řekneš nějaký fakt. No ne, tak Klak Bicanovi jsem nic neřeknul. Ale to nebylo co. Ach jo, tak. Jelikož v rámci tvojí práce komunikuješ s hromadou různých jako interpretů, známých lidí a tak dále. Ne, tyhle, tohle ne, do profese nemůžeme jako zasahovat. Ta já, neboj, já se zeptám, ty nemusíš odpovědět. Kdo byl nejhorší host? Kdo byl nejvíc nepříjemný? Na komunikaci nebo pak ve studiu? Na komunikaci, prostě, že jsi jako byl takovej kakabus. Ve studiu bych ti řekl hnedka, z fleku, to se stalo teďka nedávno. Ale... Tak lidi, můžeš říct, jestli máš... Ale čekaj, komunikaci, nejvíc nepříjemný, komunikaci. Komu se ani nechtěl volat, hlavně už. Už jsi říkal. No tak to ti řeknu, komu nechci volat. Ale není nepříjemný, ale nechce se mu volat nikdy je Karlo Svémola. Komu se mi prostě nechce volat. Ale jakože na komunikaci pak je hrozně fajn. Uh-huh. Ale Matuš Juráček byl takovej, že jako velký respekt a takovej, nechtěl se moc bavit, hodně odsekával. Uh-huh. A ve studiu, jako nechci říct, že byl jako nepříjemný, ale měl jsem z něj jako takovej dost divný pocit. Tak to byl Kuba Štáfek. Uh-huh. Teďka nedávno. Z toho jsem byl hodně nervózní. Mm-hmm. Ten dokonce, když přišel, tak ve dveřích, tak mě ani nepozdravil. Že mi jenom podá ruku. Aha, ok. A to už jsem si říkal, to už jsem zavětřil, že tam jako nějaký problém. A pak se to jako uvolnilo? Ne, pak se trošku uvolnil, bylo to jako lepší, ale stejně, jako ta, byla taková zvláštní jako energie z něj, no. A tak možná byl nějak unavený nebo něco. Možný, je to možný. No. Tak, dobře. A nobody listen. Ten prostě, s tím by se komunikovalo i dobře, když ho potkám na party, tak je hrozně hodný kluk, mm-hmm, ale nikdy se mu nemůžeš dovolat, jako chápu, proč se jmenuje Nobody Listen, ale nemůžeš, nikdy se mu nedovoláš a skoro ani nedopíšeš, jako s ním něco domluvit, pak Nobody Listen. Na životní výkon. Ale jinak je milej, to jako nic proti němu. Ach jo. Dobře, ještě se vrátíme k moderátorům. Refresheru naposledy, pokud se nepletu. Kdybys měl teď vybrat jednoho moderátora z Refresheru, kdo by měl skončit, kdyby třeba prostě nebyly peníze, tak kdo by to byl? Kdo bys katnout jednoho? A ty řekneš mě víc. Ne! Tak asi ten kopr. Ne, jako katnul bych asi, jako kdybych musel, tak bych katnul... Katnul bych Martina Vévodu, mm-hmm, protože, mám říct i důvod? Asi můžeš. Protože, jako je to taková life vyhazovák teďka teda, ale kdybych ho katnul, já ho budu muset katnout totiž. A, když mu do mailu pak takhle poslal ten odkaz. Ne, to je fakt trapas. Ne, já ho musím totiž katnout, protože s námi málo komunikuje, má na nás málo času a prostě málo s ním tvoříme, no zkrátka. Mm-hmm. No tak jo. A dokonce jsem se s ním jako... Chtěl už setkat, abych mu to oznámil a ani to tak jsme se nedokázali jako domluvit, takže... Tak možná třeba to má i on tak, jako, že ví, že už nemá... Tohle bude nepříjemný, když tohle půjde ven. To bych radši tohle to nedával, tohleto. Ne, tak řekni, tak můžem to udělat znova a ty řekneš jenom, jako, že kdybys fakt musel a můžeš... Ne, tak to tam ne, to zase si nebudem tak srát. Dobře.
A tak to nepůjde jako, že uncut, ne nějak ven, to samozřejmě nějaký jako střihy, ne? Dynamický. To asi jo, ale jakože vyloženě otázka se nesmaže. Maximálně jako nějaký zdlouhavý přemýšlení. No tak uvidíme, no. můžeme to dát na to, na, padlo mi to slovo, na Hero Hero, by to tam bylo schované. Máte Hero Hero? Fakt máte? Nově. Hustý. Nově. No tak dobře, Vítku. Tak to je ostrý, no. Jdeme... Ne, fakt tohle bude průser. Ještě pozor, ještě jedna otázka v rámci, tak protože ono je jasný, co můžou být jako nepříjemné otázky. Kdyby se ti teď naskytla možnost, že bys dělal pozici, kterou dělá Nikita, chtěl bys to dělat? V žádném případě. Ne? Nikdy. Dokonce jsme se o tom jednou bavili, že ne, že by to bylo úplně ve hře, ale... to asi nemůžu říct. Ale prostě bavili jsme se o tom a bylo to relativně jako reálný. Mm-hmm. A jenom jsem si to představila, vůbec bych to nechtěl dělat v žádném případě. To je šílená, to je nula kreativity, mm-hmm, a 100% prostě agendy, řízení lidí, kontrolování lidí, tabulky, příjmy, výdaje, náklady, tohle nikdy. Mm-hmm. Nikdy. Ale kvůli penězům, jakoby jo, podle mě tam jsou dobrý peníze. A nevím kolik, ale jako typu třeba 80 tam bude. Okay. Tak to bych jako udělal možná, ale vyměnou za to, že fakt sedíš u počítače, je to fakt náročný. Nikita je dobrá. A já bych prostě pod palcem celou firmu, ještě mladou, plnou mladých lidí. Mm-hmm. Ještě tam jsou každou chvilku nějaký noví lidi, kterým je 20, 23, prostě to je... Ale možná vlastně teďka už každý ten tým má nějakého svého jako vlastně takového supervizora nebo lídra, tak už to možná vlastně je trošku jednodušší. Mm-hmm. Ale ne, nechtěl stejně. Okay. Tak ono, jakože já to chápu, když je tam jenom administrativa a tohle, tak to je prostě, to tě musí bavit, nemůžeš to, jako, já jsem vždycky obdivovala lidi, co jsou třeba účetní, a mám kamarádku, no která nechápu. Miluje účetnictví. No to fakt nechápu, já to, to jako, je sen. Já tomu vůbec nerozumím, no. Ale na druhou stranu obdivu, že je v tom někdo fakt dobrý. Tak, Vítku, ukaž, vem si do ruky telefon. Do ruky. Jo, ukaž nějaký, co? Ukaž, ukaž posledních 10 zpráv se svojí přítelkyní. Můžeš se podívat a pak říct ano, ne. Tak jakože to můžu úplně v klidu ukázat. Jako to, můžeš klidně číst. Můžeš číst. Jako od zhora. Tak jenom jakože, čtu tady odsud teda, od včera, jo? Jo. Tak, píše ona. Mm-hmm. Jo, takhle. Já ji neodepisuju. Já vlastně ji posílám jen odkazy většinou. Takže to je trapný. Takže to jako je taková jakoby vlastně monolog, spíš budu číst. Děkuju, bude to nádherná vzpomínka. To mi psala včera, když jsme fotili. Uh-huh. Jsem tak vděčná za tebe. Pak poslala té fotku. Jo, to je hezký. Já jsem jí pak poslala potom tady vlastně takový video. No to nic. No to je jedno. Prostě se poslal jsem video, jako že jsem dělal kurýra. No to je jedno. Pak tak to miluji, ty jsi taký sladký. Ještě to je trapný. Mě poslal Matyáš First Cut podcastu, tak se na to bojím kouknout, počkám na tebe. No a já jsem pak poslal ještě tady vstupenky do kina. Takže nuda. Takže tě a obecně tě nebaví si vypisovat? Moc ne, no. Moc mě to vlastně mě to vůbec nebaví. Mm-hmm. Vlastně to vůbec nebaví. Jako když už nahrávám hlasovky, ale jinak mám rád, když se potkáme doma večer a vyprávíme se ten den. Mm-hmm. Jako všem se informovat ve zprávách, prostě tak večer už jakoby nemáš tolik, nebo nevím, je to takový... Ale jako je to pravda, no. Jenom si, já si myslím, že je ideální takový to, že si dáš vědět, že jako... Že jsi v pohodě, no. Jo, a to je jako všechno, jenom myslím, si, že víte. Vědět, jestli jsi neporodila, to je teďka pro mě důležitý, protože 8. měsíc, ale... což mi pochodem říkám poprvé veřejně, ale takže to je pro mě důležitý, ale jinak moc nevodepisu a nemám na to, ne, že na to nemám čas, to je blbý říct, ale prostě nějak není to můj styl, no, prostě radši počkám doma, radši jako pak vyprávím. Mm-hmm. No což vlastně, ty jsi to naťuknul, na to byla i dokonce další otázka, když už teda... A říkáš, že bude pět, ne, na to jídlo, teď už se hraje bez jídla. Ne, všechny otázky jsou na jídlo. Všechny jsou na jídlo. Jsi teda aktuálně budoucí tatínek, musí takhle říct na hlas. 11. června. A ta otázka, je, jestli to bylo plánovaný. Nebylo ani náhodou, ne, to jsme se znali rok. Jo, rok jste spolu? No, rok. To teď už vlastně rok a 8 měsíců. No, teďka už rok a, no, teďka a rok a 6 asi nebo 7. Uh-huh. Od září prostě, září 2022. Mhm. Uh-huh.
A ne, bylo... 21. Jo. A bylo to... Bylo ty měli se poslouchat, že? Já tě poslouchám, poslouchám tě. Automaticky. Ne. Já jsem teď přemýšlela, jakože, jestli jste do té doby se o tom bavili, že třeba je to jako čistě teoreticky. Nebavili, jako řešili jsme jména někdy, když si tak jsme měli jasně řečeno, že Vivien a Sebastian, a že to jméno nebyl žádný problém, ale děti vůbec za 5, za 10 let možná. Mm-hmm. Tak ono někdy to prostě se to vyřeší samo. A nakonec je to možná jako nejlepší varianta. Jo. Takže, Vítku, otázka, která tady po každý, takže i tebe nemine. A to je počet sexuálních partnerek. Nemám přesně spočítáno. Ale... je to tady zase. Jo, to říká každý. To říkají kluci většinou. Tak dám zhruba plus, dám jako téměř přesný počet. Mm-hmm. 41. To je docela konkrétní. To je. Ty si vyhejbáš tomu, je vidět, že držíš jako... Prostě... Ne, ale to není, já nevím, jako... To je tam nějaká odchylka, třeba 2-3. Dobře. Nevedu si žádný zápisník k tomu. Ještě u sexu zůstanem, tvůj nejhorší sex, pokud se vzpomeneš. A nejhorší, s mojí nejlepší kamarádkou. A to už mám vlastně tady taky, kdo ještě říká, s kámoškou tak chtěl zkusit, a pak zjistil, fuj, to ne, to nejde. My jsme to, a teď mi akorát nahrála Katrin hlasovku, tak to můžu pustit. To je poslední zpráva. Když tak to vystřídem. Počkej, on mi tady sluchátka. Ahoj, drahý. A doufám, že si užiješ skvělý čas ve Fajn Radio, že je to sranda. A chtěla jsem ti jenom říct, že jak jsou na mě hodní ty odvedle naši sousedí. A tak to není zajímavé. Mám nějaké hodní Ukrajince prostě vedle a furt tam něco dávají. A to má minutu a půl ta zpráva, tak tam pravděpodobně bude nějaká historka, jak nám dali nějakou bábovku. Já zase vyserem, vykašlem. Co se týče té nejlepší kamarádky, no ona se do mě zamilovala na střední škole, Lenka Poličová. A ty jména si to musím asi nějak pak vypipnout. Lenka prostě se do mě zamilovala a pro mě to byla nejlepší kamarádka, ale v té době jsem takzvaně bral všechno, co se namanulo, takže jsem si řekl, že to využiju a že s ní jako, že spolu zkusíme aspoň jako souložit. A bylo to opravdu, bylo to nejhorší. A můžu ti říct, že to byla moje největší chyba v životě, protože jsem to kamarádství totálně rozdrtil díky tady tomu. Mm-hmm. Vůbec se to nevyplatilo, protože ten sex byl k ničemu, ona měla zlomený srdce a to kamarádství se rozpadlo. A od té doby se rozpadlo navždycky vlastně. A byla to pro mě fakt nejbližší osoba na střední škole. A do dneška se vlastně nebavíme. A mrzí mě to. Ale ten sex byl prostě, to byl fakt tragický, ale pak jsem znal ještě jednoho kamaráda, který s ní taky spal a říkal, že to bylo vlastně skvělý s ní, takže to pravděpodobně nebylo o ní, ale o tom, že to mezi náma jakoby nezaklaplo. No, což mimochodem aspoň mě to naučilo, protože do té doby jsem jako holky, víš, jako separoval na dvě skupiny, buď to je prostě, ne sekal, ale separoval na dvě skupiny, buď to jako v posteli hrozná nebo dobrá, ale pak jsem zjistil, že to je o tom, že to je jako vzájemný, že ona nemusí být prostě, že se nemusí potkat naproti, že ta Lenka pravděpodobně byla dobrá, ale se mnou to prostě nefungovalo, bylo to byla fakt tragédie. Ona ležela jak mrtvá celou dobu. Fakt strašný. Ona se ani nehla, to bylo, a ještě byla jako těžká, že byla fakt jako, jak se říká jako prkno, tak doslova ležela fakt jako prkno. Mm-hmm. A co si jí neřekl, tak to nebylo, to bylo hrozný. Možná byla jako nervózní, no, jestli to bylo jako pro ní třeba důležitý, tak pro ní to bylo jako, že něco, a ještě když jste na střední, tak z toho moc nemáš rozum ještě. No. Takže, no dobře. A víš, co je nejhorší, že ti ten kamarád ani nevoní. Mm-hmm. Víš, že je hrozně důležitý v sexu jako ta vůně toho druhého. Mm-hmm. Ale ten kamarád prostě, jak tu jeho vůni jakoby znáš, tak někde v mozku se to jako zapadne do kategorie jako kamarád. A pak tý posteli prostě najednou. Jako děláš ten pohyb, ale je tam, chápeš, jakoby někde do toho nosu. No, já jsem do nosu, nebo prostě do toho podvědomí ti to hází jako vlastně tu informaci, že to je kamarád. A v tu chvilku taky ti to nějak, prostě nedostane se do té správné vášně. To chápu, no. Nebo takhle, já přemýšlím, že se mi to asi jako stalo a ta vůně asi stalo nebyl problém. Nebyl problém. Ale možná, kdyby to byl někdo úplně jako takhle, no nevím. Vlastně. Tak pro mě ta vůně tak záleží, jestli je pro tebe důležitá, no. No to je, a možná se to sedlo prostě. Možná to tam takhle zapadlo. Tak, no. Cože? A kdo to byl? To nemůžu říct. Vašek Matějovský. Podle mě, no já jsem to jako nějak, v díle jsem někde tady říkala, že kdy něco jako s kamarádama, ale jméno, to nemůžu říct. A je to někdo známý? Nemůžu říct. Je. Yeah. Hele, já tady nejsem od odpověď, já jsem od otázek. No jasně, pojde. Tak, vem si do ruky telefon a ukaž posledních 5 smazaných fotek. Třeba smazaných fotek. Jestli tam něco bude, když nebudeš štít, můžeš si dát. Nedávno smazané 18, no. Jo, ale dobrý, to mám tam úplnou pohodu.
Není žádný problém, kluky, co to mám, jo. Kráter trošku blíž? To je... Tak to jsem se dobře vyvlíknul, jo, protože tam mám normálně fotky jídel, protože já jsem si stáhnul WhatsApp, nevím, znáš WhatsApp? Asi to znáš. Já to neznal. Cože? Já to neznal. Ty jsi neznal Já vím, WhatsApp? Že jsi to jako říkalo WhatsApp. Ale nevěděl jsem, že to je nějaká aplikace. Je to prostě... Ježiš, to je úplně roztomlitý, jak když říká tátný děda nějaký WhatsApp. Takže mladý lidi říká WhatsApp, ale jakože aplikace WhatsApp. Nevěděl jsem, že je aplikace zkrátka. Dívej, na to si sundám tady tu kabelku. Nevěděl jsem to. Nevěděl jsem, že je WhatsApp. Musel jsem si to stáhnout kvůli cvičení v železný kouli. Ano. WhatsApp, kde máš skupinu s dalšíma lidma, se kterýma trénuješ každý den. No a ty lidi, já tam jako v té železné kouli, já jsem trošku protestoval proti té ceně, bylo to jako drahý, ale to nevadí, oni mi řekli, jeden z benefitů je, že tam dostaneš jako nějaký nový přátelský vazby. S tou partou se seznámíš, budete pak chodit běhat a tak dále. Tak jsem se jako vizualizoval, že tam budu mít nový přátelé, no tak se mnou do té skupiny tam chodí dvě paní, které mi tak 50+, takže úplně přátelé nejsme. Ale oni, vlastně do toho, to WhatsApp jsem si musel stáhnout, udělat tam společnou skupinu s těma paníma a posáme si vlastně jídla. Každý jídlo si musíme vyfotit, co sníme. A tohle to jsou vlastně, a ten WhatsApp je tak hloupej, že když tam někdo pošle tu fotku, si tě rovnou stáhne do tvých fotek. A to si myslím, že se dá přenastavit, jsem taky jako dělala. Aha, dobrý. Takže jsem si promazal svoji galerii od fotek, co tam je od těch ženských vlastně, že... Proč tam je ta ruka? No ruka tam je z toho důvodu... Ruka tam je z toho důvodu, že máme teďka fázi 1. A fáze 1 je ruka bílkoviny, dlaň sacharidy, palec tuky. A ona z nějakého důvodu prostě dá dohromady bílkoviny, sacharidy i tuky a dá tomu svoji ruku, prostě 1. Nevím. A tohle to je prostě snídaně, tady to je taky snídaně, tady to je večeře včerejší, tady to je včerejší večeře, to je těch ženských, tady to jsou lístky do kina. Tady to je včerejší oběd, tady je nějaký text, tady to je můj oběd, no, včera. Ježišmarja. Já to nefotím ruku. Takže ten smysl to ztratilo, ta ruka jenom prostě jídlo a vždycky tam dá ruku. No ne, podle mě to nějak jenom jako pro porovnání, že jako dodržují porce, tak tam dávají ruku. A takže nemám nic, no, nemám nic, smazaný jako dobrý. Tohle myslím, že ale stálo za tu historku. Ale tak to je vlastně chápu, jakože jestli jsi tam šel i proto, že přesně budete parta, budete běhat, jestli tam tři a to a nejste úplně jako parťáci. Řeknu ti, ukážu ti mimo kameru fotku, co mám v galerii, mě to nenapadlo, že vlastně se budeš koukat do galerie, ale ukážu ti mimo, nebo to nebudu ukazovat, mám to ukázat, ale mimo kameru. Jo, tak to už. To jsem fotil Ketry, ne, že jako já i furt machru na ní, že jsem jako, že už rýsuju a že budu hezký a tak, já jsem nějak hrozně slousnul. A fotil jsem jí sexy fotku a ona jeho sexy fotku a dívej. Není to tam, ne? Takže kdybys tohle na mě vytáhla, ukážu fotky, klasický fotky, tak jsem úplně v háji. Ty wow. Tak to mě mrzí, protože jsem si říkala, že většinou galerie je to jako nudá, vesmazaný, tam najdeš něco, no. Takový to si vyfotíš rychle a smažeš to. To jsem fotil včera, to mě vůbec nenapadlo, že vlastně k tomu může dojít. Já jsem se ale, že jsem ji právě smazal, naštěstí jsem nesmazal, takže jak spoložila ten dotaz. Jako, no tak dobře, ještě u toho telefonu zůstanem. Posledních 5 věcí, co jsi googlil. Jo. Z nich 5 věcí, co jsem googlil. Jestli tam bude zase nějaká perla. Tam bude jak recept, WhatsApp. WhatsApp fotky. Ne, je to nuda, je to bohužel nuda. Sklamu tě, je to Alexitmie, což je, to jsem vysvětloval, aplikace Animy, což je k té Alexitmie, to je strašné slovo. Mm-hmm. Pak Bermondo, pak Belmondo a pak Eur, tu CZK, jako abych viděl kurz. To je hrozná nuda. Ty jsi říkal, že to Belmondo nebo Bermondo. No protože Belmondo, protože jsem slyšel, že vědec, který se jmenuje, já myslím, že to je Belmondo, když jsem zadal Belmondo, tak byl herec, tak jsem myslel, že to je Bermondo. Mm-hmm. No to je jedno, nic zajímavého. No tak jo, počkej, běžíme si ke konci, což je dobrý. Tak to je easy. Jedna věc, která tě na tvojí přítelkyni nejvíc rozčuluje. Co mě nejvíc rozčiluje, no jako na veřejnosti o mě mluví, jako na veřejnosti se mnou a o mě mluví jako o dítěti občas. Jako žudlejte víteček, on je takovej. No ne, byli jsme třeba na kurzu vaření, v takovém tom chefparáde na tom, v Holešovicích. A já jsem se tam ptal, jako co to je zákys, nebo co to je nějaký kefír, jsem se ptal toho učitele. A ona ke mně přišla a na celou tu třídu, prostě lidi, kteří s náma vařili a kteří mě neznali, tak mi říkala, tak ke mně přišla, pohladila mě po vlasech a řekla, no to je takový to mlíčko, co ti dávám na bříško. A běž to před všema těma lidma, tak to je tak trapný. Tak jako takovýhle věci a už to jako korigujem. A třeba před kamarádem mi řekne broučku třeba, tak to je, abych to skandal. Tak je to hezký, tak lásko, miláčku, já jsem jako rád doma v pohodě, ale pak jako někde, že před chábrama prostě, když řekne broučku.
Já, dobrý. A ty, hej, vlastně je stará. Naštvala. Ne, stará ji neříkám, já ji také slovo, jako stará nesnáším, to označení stará, to jsem nikdy nepoužil, nikdy bych to nepoužil, ale tak broučku je tak trošku prostě takový, doma v pohodě, ale taky neříkám kočičko prostě před kamarádama. Doma ji tak řeknu, ale před kamarádama ne. A před kamarádama ji oslovíš jak? No tak říkám kotě, no, tak to není asi moc lepší. To je v pohodě. No. Tak jsem to, jo. Nebo kačko. Ty vždycky naštve hrozně. Protože ona nemá svátek v kalendáři, ona je Katrin, nemá svátek v kalendáři, musí ho slavit na kačko, nesnáší to. Když řekneš kačka, tak to úplně nesnáší. Ty vždycky rozhodí. Kdybys ještě, teď je to jako jiný v situaci samozřejmě, že přesně jsi říkal, že je Katrin těhotná, ale když jste třeba začínala nebo spolu jako, já nevím, jak to máte i v rámci postele, ale je nějaká věc, co by si zlepšil v sexu se svojí partnerkou? Jak to mám v rámci postele? No jakože tak prostě jestli tam něco, co teď si říkáš, ty, abych to zlepšil, jenže teď se to těžko vlastně v tuhle chvíli možná jako jsou. Takže mám odpověď na to, co bych zlepšil v posteli. No, ale proto to říkám, je to nebo nefér vůči ní, protože teď to může být jako těžší, složitější. Takže mám jako mimo jako těhotenství. Uh-huh. Takže ještě ta otázka jednou. Co by si zlepšil, v sexu se svojí přítelkyní? Co bych zlepšil? Jestli je něco. Třeba to je tvrdý. No, tak s tím těhotenstvím jsem se jako naučil pracovat. Mm-hmm. Byl jsem z toho hodně nervózní. Prvních několik měsíců mě to bylo úplně trapný. Protože jsem si říkal, jako bál jsem se, ona se mi pak vysmála, když jsem jí to řekl jako obavu, ale bál jsem se, že tomu dítěti prostě můžu vypíchnout třeba v oko. Klasika. A on jako dostatečně daleko, že jo, takže to nejde. Ale bylo mi takový blbý, třeba do té doby jsme jako rádi praktikovali některé jako pohyby, nebo třeba některé jako, dá se říct, násilnosti, které najednou, když jakoby už čekala to miminko, tak mě najednou byly blbý. Jako, už jako nemlátíš svůj holku, ale mlátíš jako mámu. Mámu od dítěte. Jasně. Takže to je blbý. Takže, a tak to je těhotenství, na to se neptáš. A co bych jinak zlepšil, tak jako to řeknu blbě, ona se podle mě naštve, ale jako přijde mi, že prostě má, jakože ona je neustále vlastně jako při chuti. Neustále. 24/7. A jako občas bych si i odpočinul klidně. Což ale teď musí být teda těžký tím bánem pro ní. Víš, že když i ty změníš, což je logicky. No teď je těžký pro mě právě. No to jo, ale ona taky asi ještě třeba, nevím, v 5., 4., 6. měsíci byla při chuti. Nebo to už jako je trošku jiný. Přesně, když říkáš, ne, že furt stejně právě, furt stejně. Právě jsem si myslel, že čím víc měsíců bude mít, třeba 8., teď už je 8., tak jsem si říkal, to už bude krize, to už bude jenom doma sedět a nic, tak to prostě furt stejný apetit, furt. No a je to těžký jako pro tebe, jako pro kluka na to koukat furt jako sexuálně, že přesně už čím větší ještě jako vidíš, že už to miminko roste, jestli to není blbý čím dál víc. To je tvrdá otázka. Nebo ne, můžeš, hele, můžeš klidně, to už je vlastně jako nad otázka, na tom to už jsi odpověděl. Ne, já k ní odpovím, mě to nevadí. Jenom přemýšlím vlastně, jak to vnímám. Podle mě to je, jako nemám s tím problém. Nemám s tím problém, ale zároveň jako nemůžu říct, tyvo, jak to mám říct. No dívej, jako když začala být těhotná, tak jsem se vlastně to období těch 9 měsíců strašně obával, jako z různých důvodů. A jeden z hlavních důvodů byl čistě povrchní, a to bylo to, že se mi moje holka přestane líbit. Mm-hmm. Říkal jsem si prostě, pamatuju si, prostě ty krásný prsa, hubený pás, prostě velký zadek. A teď jsem si říkal, to se celý prostě rozplácne, nateče, všechno tohle se naleje mlíkem, prostě tohle se nafoukne. A říkal jsem si, to bude pruser, to bude prostě, jako co, hrozně jsem se o sebe bál, jako že nějak spanikařím prostě, budou se mi líbit jiný holky, doma se mi nebude líbit holka a tak dále. A vlastně i to říkám jako upřímně, že každý den se mi líbí čím dál tím víc, že jako nedokážu to popsat, že to není úplně to, ta fyzická věc. To těhotenství jako takový sluší, ale vlastně celkově je taková, má mnohem větší jako charisma, jo? Je mnohem prostě sympatičtější než předtím. Je to vlastně zvláštní, i když má jakoby větší prsa, větší břicho. Takže nemám s tím sexem úplně velký problém, ale je teda pravda upřímně, že se teďka neaplikuje nějak jako s takovou pravidelností, jako byl dřív. Mm-hmm. Jo, předtím opravdu to lítalo každý den klidně, ale teď tak třeba 2x týdně. To, tak to je furt dobrý. A to zřejmě tak hezky teda, mimochodem. To je hezký. Fuj, ale jak jsem se zapotil u toho. Protože tohle je tak, víš, jak tohle je tak citlivý téma. Jo, a taky to je jako pravda. Vůči svý holce, ale vůči všem těhotným lidem je to hrozně citlivý. Protože my, jak
to teďka, když mi to těhotenství na denní bázi, tak spotkáváme se i s lidmi, kteří jsou těhotní a prostě to okolí, ty lidi jsou jak kdyby byli mimo společnost prostě, že ty lidi je nenechají pustit, v práci jim šahají prostě bez dovolení na břicho, nebo říkají, jo, tak si konečně přibrala, spousta takových jako debilních, jakože to nejcitlivější období ženy a k těm lidem se prostě přistupuje, já nevím, jak... Kdyby to byla nějaká cirkusová zábava prostě. No jasně, no. Takže proto jsem to teďka doufám, že jsem někoho neurazil. Já si myslím, že jsi to řekl dobře, protože si myslím, že i ty holky se bojí přesně toho, že se přestanou třeba líbit tomu klukovi, protože přesně přiberou, budou oteklí, budou prostě, nebude s nima chtít spát, protože už máte velký břicho a jestli jako... A tak ty holky se toho, jako Katrin se to balá hrozně a hrozně, kolikrát kolik kvůli tomu brečela, hrozně. Ale já jsem jakoby věděl, že já jsem jí jako vždycky řekl, no tak jako brečíš. Má to smysl, proč brečíš, protože to větší břicho máš, ty prsa, jako to zrcadlo nelže, ale vem si to, že zaprvé mě se líbíš, tak to jí vždycky jako trošku uklidnilo, že protože se bála, že právě ten člověk jako z panikaří někam jako uteče. A druhá věc, hlavně si mi říkal, že to je dobrý, že sice teďka, dejme tomu, seš jako koule, ale je to časově omezený. Víš, že jako ty víš, že to prostě skončí. Pak ještě možná pár měsíců, i kdyby rok, tak budeš ještě potom třeba bojovat s váhou, ale není to navždycky. Ty máš časově omezení této období, a takže to je vlastně v pohodě, a to je hrozně uklidnilo. Že vlastně jo, jako 9 měsíců to vydržím, no, tak teďka vyprávám trošku jinak. A no, to je uklidnilo. To je správný. Tak to má být. Tak, jedna z posledních otázek, kdy naposled si někomu zalhal a o co šlo? Jestli se vzpomeneš. Když jsem zalahal, o co šlo? Když by ses nevzpomněl, můžem tam konečně dát ten kopr. Počkej, to ne. Zalhal. Naposledy. To je, počkej, já fakt nevím. Já ale nechci jíst. Čili jsem zalhal. To já nevím, já se snažím nelhat. Mě to v životě hrozně vytrestalo. A nějakou malou lež aspoň nabídlek. Jako nějakou klidně, přesně, že i drobnost, nebo řekl, že něco nemůžeš a vlastně si jako mohl prostě, nebo jsi vymyslel výmluvu třeba někde, nebo něco. Takový ty jako drobný. Ty co neublížej, ale je to lež. Teda tak to je nuda. To totiž taky nedělám. Že bych třeba, když se zdržím, tak prostě píšu, jako mám zpoždění, omlouvám se, ale nepíšu, že ujala mi tramvaj nebo něco. Přijde mi to, že pak si musíš žít a ten člověk někde, pak je to době nejde, tě na to nachytá, víš, že třeba si tady sedneš a on ti řekne, jo, nějakou tramvaj si čekal nebo něco. A ty, víš, dostaneš se do tak stresové situace, že prostě si zalhal kvůli svojí blbosti, že radši neříkám nic konkrétního, prostě řeknu, mám zpoždění. Takže tak já to s ním, no tak jo. Kopr. Takže dáme tam kopr. Co máme? Počkej, ještě máme syrečky. Hele, syrečky dáme. Syrečky, protože ty můžeš. No počkej, tam záleží sušina, jo, tuk málo. Tak to je dobrý, tuk je málo. Syrečky no, jsou prý totiž dobrý. Jako pro, nám to tady někdo říkal teď nám, že to je jaký zdroj všech různých hodnot, bílkovin, živin a tak. OK, ale syrečky nesnáším teda. Takže dáme syrečky, ať je ty to krásu, fér. Tak to je hnus. Aby jsme nedostávali, tu, že jsme na tebe umlouc. To cítím moji mamku, protože teda než by takhle smrdila, ale a když jsem byl malej, tak vždycky jela syrečky hrozně. Ráda. Ne. Já se mojí mamku. Ty jsi to chtěla jakože kousnout? No. Ne, to ti dáme takhle do vody. A pak se to bude smutý, který musíš vypít. Jo, na to jsem zapomněl, ten na ten koncept, tak já jsem blbý. Ty vole, tak to ne. No tak to jsme tam mohli dát toho víc, viď? Tak ještě dej nějakou otázku. Tak, jaký je tvůj hrubý plat na refresheru? Myslím, že to je poslední na peníze. Já to podle mě nemůžu ani říct. Jakože ne, to nejde? Že, ne, že nechceš? Tak zaprvé je to ostuda. Aha. Kolik, jak moc je to peněz? Ne, podle mě to nemůžu říct. Podle mě to nemůžu říct, nebo můžu to říct. Tak to asi není ve smlouvě, viď? Myslím, že není, no. To je spíš takový společenský tabu, no, že to lidi nechtějí moc jako říkat. To, ale já nevím, jestli tohle jako, jestli to někoho neohrozí. Smrdí to dost. Tak tam ještě něco dáme, no, v tom případě. Jako už jsem se rozjel, tak ať to není jako... Dobře. Já tak... teďka pracuji na půl úvazek, takže kdybych tu částku řekl, tak to zní jako komicky. Je prostě je jako dost nízká. Takže máš půl úvazek a do toho děláš něco prostě ještě jako různě svý. Do toho teďka dělám železnou kouli. Nic jeho nejsem schopen dělat. Já nevím, mě bolí každý schvál. Mě bolí fakt všechno. Prostě a tam je pětkrát týdně trénink? No. Jo, tak.
Hodina a půl. Pětkrát týdně. Ty bláho. Žádný tuky, žádný cukry. To chápu. To je peklo. To je podle mě i ta moje nálada šla trošičku dolů. No, paradoxně se cítím právě dobře. Právě, že mám dobrou náladu docela. Mm-hmm. No tak jo. Spíš tak... jako vadí to, že ty ženský na mě koukají, protože má vždycky odcvičeno mnohem rychleji než já a koukají na mě, jak já to ještě tahám. Oni jsou prostě lepší. Přitom jsou o 30 let starší. Tak ještě něco. Tak dáme ta... Co se k tomu hodí? Asi zelí bych tam dala. Zelí, jo? Jo, ta je dobrý. Ale my musíme vlastně jako vždycky vybírat, nesmíme dávat možnost vybírat toho hosta, musíme to dát přímo, ale okay. Zelí je dobrý. V podstatě my tě tady děláme takový proteinový nápoj. For free. Ale zelí taky můžu asi, no. Že jo, asi, tak není v tom nic přidaný. Ne, tohle ne, tuky, tohle určitě ne. Tam je nějaký olej. To je strašný. A tohle... A je pak ale těžký vlastně to udržet, ne? Tohle taky ne, tuky. Víš, že jakože... No pak máš druhou fázi, to už je lepší. A amazing máš... celý ten, ta první, nebo to je jakože... Teďka jdu první fázi a těžký udržet, není to těžký udržet. Hlavně tam máš cheat day, což je dobrý, to mě drží jako naživu. Aha. Tam máš jednou týdně cheat day. OK, jakože celý den můžeš cokoliv, nebo jedno jídlo, že to? Celý den? Celý den cokoliv. Stý. Ale nehodlám to, já teďka jdu první týden teprve, takže mám teprve před sebou první cheat day, ale nehodlám to nějakým způsobem porušovat, tady ten program. Uh-huh. Protože vím, že teďka ještě mám v hlavě maličko, jak moc miluju quesadilla z Burrito Loco a pivo z lokálu. A kdybych se ho připomněl, tak budu zas, víš, že teď chci si to nechat rozplynout v hlavě a dostat se k tomu až prostě asi 3 měsíce třeba za odměnu a ne na ten cheat day. Tak, měl jsi někdy něco vědomě se zadanou... Poslední otázka, ne? Potřeba otázka, už. Ne, máme poslední tři. Měl jsi někdy něco vědomě se zadanou holkou? Vědomě se zadanou holkou měl, jo. Mm-hmm. Měl jsem na rozlučce se svobodou jsem měl s nevěstou. Ježišmarja. Jsem normálně souložil s nevěstou na mácháči na bílém kameni nahoře, tam jsou taky skály. A ona měla rozčů se svobodou ten večer. Ty kráco. To je strašný. No, ty holky jsou rozparáděný prostě, no. Co to říkají, je hele. Strašný tohle. Jakože zažila jsem pár rozluček a vždycky holky byly úplně jako utržený ze řetězu, jak kdyby všechno mělo končit zítra. Hmm. Takže no, tak je, to je to asi, ale je to oboustranný pravděpodobně. A tady ty všechny historky, co vyprávím, tak ty jsou jako fakt strašně jako starý. To je, mě bylo třeba 20. Mhm. Že když někdo jako se mě zeptá, že dělám vztahový podcast, tak jestli mě to jako pomáhá s holkama, tak vlastně vůbec za tu dobu, co jsem měl vztahový podcast, tak mě to vlastně vůbec nepomohlo. Mm-hmm. Jenom pak jsem se držel, protože jsem si říkal, ty lidi mě trošičku znají a nechci teďka udělat nějakou takovouhle věc, aby si pak o mě něco říkali. Takže o to více držím. Takže... Hlavně mám holku teda teďka, hlavně no mám holku, to mluvím jako předtím, ještě předtím obdobím, ty vole. Pojďte smrad. Já to urychlím, protože to tady fakt nechutný smrad. Poslal jsi někdy někomu dick pic, ale jakože fakt prostě čistě si to takhle vyfotil a mrkni. Jo, veď. Poslal, no. A přitom to absolutně odsuzuju, ale poslal. No a jako kluk na to koukáš tak, že to pošleš jakože hej, mrkni se, prostě je to jako sexy. Nebo teasing. Ne, vůbec. Jakože líbila se mi jenom ta aktivita v ten moment, jakože to poslání, tak, taková jako, taková extra, jak to říct, exhibicionismus v tu chvíli. Že vlastně ani to nemělo žádný pokračování, tak ta fotka byla otřesná, ale neměl to ani sloužit k tomu, že bych někoho jako natýzoval, že máš se na co těšit. Spíš ten okamžik mě přišel jako hrozně vzrušující, si to vyfotit a někomu to poslat. Protože je to tak jako tajná věc, jít s tím jako takhle do veřejného, teda ne veřejného, ale do toho internetového prostoru. Nevím, přišlo mi takový do určitý míry jako nelegální, takový jako takový vzrušení to prostě. I zrušil prostě. No jako tak je to tak, no. Takže ale teoreticky vlastně na internetu teď někde je ta fotka, která se může někdy objevit. No je, ale není tam jako, je tam, je, no tak na internetu, je to v iMessage, tak jako je to na internetu, no, nějakým cloudu to někde, no tak to je hrozný, někde v cloudu to leží. No tak to je skandál. A tak to je skandál, ale došlo. Není tam žádný obličej, nic. Tak to je dobrý. Ani ovladač. Baterka. Nebo plechovky. Baterka. Není tam ruka třeba, víš? Ne, je tam baterka do hodinek. Říká, že se to nepodí, jak ty jídla, že bys měl. Jo, ruka. Tvoje ruka, no ruka by možná, teoreticky. Tak a poslední otázka, ta už je taková jako v pohodě. Udělal jsi někdy svoji přítelkyni žádlivou scénu a pokud jo, tak proč?
Současný, myslím. Člověče, tak to je jaký zklamání. Jako neudělal. Já vůbec nežárlím. Vůbec. Uh-huh. Neudělal. Ani takový to jako hezký, jakože třeba rejpneš, nebo... Ne, to jo, to asi určitě. To asi určitě. Můžu říct konkrétně. Tak záleží. To je nějakou náhradní ještě otázku. Tohle fakt nevím. Tohle, já totiž vůbec nežárlím. Uh-huh. A my jsme se ani nepohádali nikdy. Uh-huh. Jako já ji provokuju spíš. Takže moc klid. Třeba minulej týden pro ní byl strašně složitý. Protože mám dvě holky, co jsou jako veřejně známí a je to můj crush. Mm-hmm. Já dokonce už mám pocit, že si pamatuju, kdo to je. Že je to Domi a La Gianne. Mm-hmm. A druhá nevím. No a druhá moje slabost je taková prostě slabost pro Andreu Bezděkovou. Ale jsi mě Katrin ptala v neděli večer, co tě čeká příští týden, a jsi mi řekl, že v pondělí je rozhovor s Andreou Bezděkou a v úterý Close Friends, náš formát na Refreshers s Dominikou Aládžou, tak zbytek večera bylo spíš ticho, no. Tak chápu, no to je takový ale hezký, víš, že jsi tak jako trošku rejpneš. Ale já to dělám pro lidi, ne pro sebe. Jasně. Tak kdyby ty holky nikoho nezajímaly, tak je tam nezvu, jenom kvůli mě, to je jako se s nima můžu sejít separátně. Já kdybych chtěl, tak můžu. Ale já nechci. A já to nechci. Mě nezajímaj. Tak jedna je vlastně nezadaná, Andrea si nezadaná. Myslím si, že jo. Tak to je to teoretické, ale Dominika hlavně Aládžia měla 2 roky teďka s Honzí Michálkem. No takže Vítku, tak je to všechno. Kdyby něco. Je to všechno. Píšeme si, voláme máme, si. Máme tady pro tebe tvůj drink. Tak to je v pohodě. Úkol je dát potom 3 loky. OK. Není to úplně tak hrozný, počkej. Stalo se někdy, že se někdo pozvracel z toho? Fakt? Už 3krát. Cože, jak kdo? I to já nevím teď přesně, kdo to byl. Marcel Bendík vlastně tady chudá, a to mi bylo líto, on byl takovej hodný a pak tady zvracel. Pak ještě někdo, mám pocit. Počkej. Je to? Jo, tak počkej, dáme, dělá to rachot. Milkshake. Jako vždycky. To vypadá dobře. To je dobrý, to je výkonný. Ježišmarja. Já se tě to nedotknu. Tak je sponsoring, tady ten milkshake. Ne, ale mohlo by být. Chceš pomoct? On to otevřít. A ty už to před otevřel, Vítko, teď už to už taky to. Co děláš? Ježiš. No tak to je příšerný. Nesmíš to moc čuchat, to je nejhorší udělat. Víš, že to jako... To, tak je to jemňoučký, to je mixer. To je pak milkshake, nebo takový jako vanil? To jo, no. Tak schutí do toho, ať půl je o to. To je slogan na smutí. Na zdraví. To, ty to dáš celý, ty jsi blázen. Ježiši. Dobrý, máš tam koš, když tak? Jo, máš tam koš. Je to nějaký... Tak to je otře... Ježišmada. Člověče, nejhorší to je... Dobrý. Má nejhorší to... Nemá, když jsem to pil, tak jsem si říkal, tak to je docela v pohodě. Ono to a tak se dostala jako pro... tu pěnu, ty vole, tak to byl malér. Fuj, jakože zavání to hodně, hodně hnusně. Jedno možná z větších smradů tady vůbec, zatím jsme tady měli. A to stačily 2 ingredience. Ale teda zvládnu to skvěle. Tak Vítku, moc ti děkuji, že jsi dorazil. Mám jít takhle hodinový záběr. Já se pobleju podle mě. Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Fajn Radio. Poslouchej online na webu fajnradio.cz.